Druhá světová válka, část 30. Jedna z největších a nejznámějších bitev druhé světové války v Tichomoří byla bitva amerických námořních pěšáků o Guadalcanal. V části věnované pozemním operacím a bitvám jsem o této bitvě podrobně hovořil. Je však nutno dodat, že oproti válce v Evropě, především na východní frontě, byly bitvy spojenců mnohem omezenější, co se týče počtu bojujících na obou stranách i co se týče mechanizace, tedy tanků a letadel. Zatímco například ve Stalingradské bitvě bojovali spolu téměř 2 miliony vojáků, v bitvách o Tichomořské ostrovy se jednalo o tisíce vojáků na obou stranách. A to byl ten hlavní rozdíl. Nechci tím říci, že by statečnost, bojové nasazení, ale i utrpení amerických vojáků v bitvách bylo menší, to v žádném případě. Jen upozorňuji na to, že v současné době se záměrně mění historie a veškeré zásluhy za porážky fašismu, nacismu a japonského militarismu se přičítají pouze Spojeným státům a jejím západním spojencům. A to není pravda. Největší zásluhu, a to měrou naprosto nejvrchovatější, na porážce německého nacismu má a vždy bude mít Sovětský svaz. Nakonec i počet obětí tomu odpovídá. V poslední době se stále hovoří o holokaustu židovského obyvatelstva v Evropě. Bylo to hrozné a nikdy by se na to nemělo zapomenout. Stejně tak jako na to, kdo za holokaustem stál. Na druhou stranu se vůbec nehovoří o tom, že v téže době, tedy v průběhu druhé světové války, docházelo k cílené genocidě Slovanů, především na východě. Počty civilních obětí slovanských národů několikrát převýšily počty ostatních národů, včetně židovských obětí. A na to se dnes také rádo zapomíná. Ale zpět k námořní válce v Tichomoří. Pozemní bitvu o Guadalcanal provázely námořní bitvy s japonským loďstvem, které dováželo na ostrov zásoby a posily. Tento japonský svaz vešel do dějin jako Tokijský expres. A tak se na něj trošku podívejme. Ale ještě než začnu povídat o tomto expresu, je nutné se zastavit u velmi důležité události. V minulé části jsem hovořil o porážce spojeneckého loďstva u ostrova Savo. Američané z ní vyvodili velice správný důsledek, a to ten, že v této době již nemají námořní bitvy bez letadlových lodí v podstatě šanci na vítězství. I ta nejlepší bitevní loď s velmi výkonnou palební silou nemá prostě šanci uspět proti náletům letadel. Hned bezprostředně po porážce v bitvě u ostrova Savo, která se strhla mezi 13. až 15. listopadem 1942, připlula do oblasti Šalamounových ostrovů americká letadlová loď Enterprise, doprovázená bitevní lodí Washington. Letadla, jak z této letadlové lodi, tak i z velmi rychle opraveného Hendersonova letiště na ostrovu Guadalcanal, potopili japonskou bitevní loď Hei, to bylo 16. listopadu. A ještě týžden byl stejnými letadly potopen další těžký japonský křižník a několik transportních lodí. Silná děla a palebná síla byla japonským lodím na nic. Nedokázala se náporu bombardérů a torpédových letadel ubránit. Úspěšná byla i bitevní loď Washington, která přesnými zásahy děl během 7 minut boje potopila japonskou bitevní loď Kirishima. Tyto ztráty velkých bitevních lodí nakonec vedly k tomu, že Tokijský expres přestal dovážet na Guadalcanal zásoby a věnoval se jiným úkolům. A tak byla fakticky bitva o tento ostrov definitivně ukončena naprostou japonskou porážkou. Tokijský expres byl spojenci nazýván svaz velmi rychlých válečných lodí, které nahladily transportní tradiční lodě, které nedosahovaly takové rychlosti a byly snadným terčem spojeneckých lodí a především letadel. Byly to torpédoborce. Ty dosahovaly mnohdy i dvojnásobné rychlosti a protože v této oblasti jasně dominovali ve vzduchu spojenci, Tokijský expres působil pouze v noci. Taktika byla jednoduchá. Pravidelně se na sklonku dne torpédoborce přiblížili co nejvíce k ostrovu, ale mimo dolet letadel z Hendersonova letiště. Jakmile padla tma,
maximální možnou rychlostí připluli ke Guadalcanalu, rychle vyložili zásoby a posily a ještě za tmy, opět nejvyšší možnou rychlostí, zmizeli z dosahu letadel i hlídkujících lodí. Název si torpedoborce pod velením kontradmirála Raizo Tanaki vysloužili pro pravidelnost, s jakou se u ostrova objevovali. Tento svaz rychlých lodí působil u Guadalcanalu až do konečné porážky pozemních japonských vojsk. První lodi se u ostrova objevily 18. srpna 1942 a přijížděli, jak jsem říkal, se železnou pravidelností, přičemž se kontradmirál Tanaka vždy dokázal vyhnout nejen letadlům, ale i číhajícím a hlídajícím spojeneckým lodím. Kontradmirál Tanaka byl posléze převelen a přišlo datum 26. listopadu 1943, kdy se strhla bitva u mysu svatého Jiří. Bitva byla součástí pozemní bitvy o ostrov Bougainville a odehrála se u ostrovu Buka v Šalamounových ostrovech, přesněji u jednoho jeho mysu. Velitelem Tokijského expresu, který na Bougainville dovážel posily a zásoby, byl námořní kapitán Kyoto Kagawa. Jeho svaz byl složen z torpédoborců Onami a Makinami a transportních torpédoborců Amagiri, Yugiri a Uzuki, na kterých bylo přepravováno 900 mužů na ostrov, kteří měli posílit pozemní síly Japonců. To se podařilo. Muži i zásoby byly vyloděni a svaz se vracel zpět na základnu v Rabaulu. Do cesty se mu ale postavil svaz pod vedením námořního kapitána Arlaika Burke, složený z torpedoborců Charles Osborne, Claxton, Dyson, Converse a Spence. Dne 26. listopadu 1943 byl japonský svaz v 1 hodinu 40 minut zpozorován. Jako obvykle operoval v noci. Okamžitě na něho byla vystřelena řada torpéd a v zápětí se strhla i dělostřelecká 3-hodinová bitva, propojená z obou stran torpédy. Japonské torpédoborce Makinami a Yugiri byly potopeny dělostřelbou, torpédoborec Onami torpédem. Tato bitva ukázala další významný fakt. Do této doby byly mnohem lepšími nočními bojovníky Japonci, zásluhou skvělé optiky jejich dalekohledů a perfektního zraku pozorovatelů. Od zavedení radaru na americké lodi tomu bylo naopak. Ani sebelepší dalekohledy a zrak nemohli nahradit radar, který dokázal identifikovat nepřátelské lodě ještě mnohem dříve, nežli vůbec došlo k vizuálnímu kontaktu. A Japonci přitom zavést radar na své lodě tvrdošíně odmítali. Jedna z prvních bitev, historikové toto období nazvali první fázi pacifické kampaně druhé světové války, se udála v noci z 28. února na 1. března 1942. Byla to bitva v Sundském průlivu. Jak jsem mi říkal, po katastrofální porážce spojenců v bitvě v Jávském moři, to byla 28. února 1942, ta byla tedy, zbylo spojencům na Jávě jenom několik plavidel. Právě onoho dne, tedy v den bitvy, koupil Cotville v Surabáji těžký britský křižník Exeter, doprovázený 7 torpédoborci. Tutéž dobu kotvil v Batávii americký těžký křižník Houston, australský lehký křižník Pers a holandský torpédoborec Evertsen. Spojenci rozhodli, že lodě budou z této oblasti staženy a jako první vyrazili 4 torpédoborce pod vedením fregatního kapitána Bainforda. Všem se podařilo prokrouznout z uzavírající se pasti do Indického oceánu, a to bez potíží. Houston a Pers vypluli 28. února v 7:30 a s malým spožděním jej následoval i Evertsen. Měli proplout Sundským průlivem mezi Sumatrou a Jávou do Indického oceánu. Podle informací z předešlého dne od kapitána Bainforda měl by být průjezd volný, jenomže mezi tím připlul japonský západní svaz a jeho doprovod a na Jávě se vyloďovalo 56 transportních lodí a chránil je svaz kontradmirála Takeo Kurity, složený z jedné lehké letadlové lodi Ryujo a 4 těžkých křižníků, a to Suzuya, Kumano, Mikuma a Mogami. A dále 3 lehké křižníky a dokonce 23 torpedoborců, tedy velice silný svaz. Obě spojenecké lodi
následované třetí, se zasnažili zatmy proklouznout, ale před 23. hodinou je zahledli pozorovatele na torpedoborci Fubuki. Ten okamžitě vystřelil salvu 9 torpéd, ale všechny lodi se jim dokázali vyhnout a tak torpéda pokračovala směrem do zátoky, kde kotvily japonské, tedy vlastní transportní lodi. A tady torpéda zasáhla a potopila japonskou milovku V2 a 3 vlastní transportní lodě. Po tragické palbě torpédy informoval kapitán Fubuki velení svazu, tedy Kuritu, a proti japonským lodím vyrazili 2 těžké křižníky, 1 lehký a 9 torpedoborců. Na stole přestřelce se potopil australský lehký křižník Pers a jen o půl hodiny později byl těžce zasažen i těžký křižník Houston a šel ke dnu. Z 1064 mužů na palubě Japonci vylovili jen 368. Ostatní zahynuli i se svým velitelem Albertem Rooksem. 3 zbývající lodě sice unikly, ale byly dostiženy a potopeny v bitvě u Bývínu. A byl to těžký křižník Exeter a 2 torpédoborce. V této bitvě Japonci ztratili 4 své vlastní torpédové transportní lodě a 1 minolovku vlastními torpédy, které byly vystřeleny bez rozmyslu. Spojenci jinak z těch válečných lodí nestratili Japonci nic. Spojenci ztratili 2 křižníky a 1 torpédoborec. Ale o den později už i zmiňované další lodě. Obě bitvy byly zdrcující porážkou spojenců. V bitvě zahynuli oba velitele, jak americký Rooks, tak australský Hector Walter a přežil pouze nizozemský velitel De Vries. V podstatě to ale byla labutí píseň japonských vítězství. Po nich následoval obrat nejen v pozemních bojích, ale i na moři. A jako první se konala bitva v Korálovém moři. Byla to první námořní bitva, ve které se nepřátelé ani nezahlédli, neboť se jednalo o první bitvu letadlových lodí. A tak se na ní podívejme. V květnu 1942 se Japonci připravovali na vylodění v Port Moresby na Nové Guineji, které měla provést skupina pod vedením kontradmirála Sada Michiho Kajioki za pomoci lehkého křižníku Yubari, 6 torpedoborců, 1 minonosky, 12 transportních lodí, 3 zásobovacích plavidel a strážního člunu. Zároveň se Japonci hodlali vylodit i na Tulagi. To měl za úkol kontradmirál Kiyohide Shima. Ten měl k dispozici menší skupinu lodí, většinou to byly transportní lodě. A ve stejné době měla být vybudována základna hydroplánů v Louisiádách. A to měl za úkol kontradmirál Kininori Maruma, který měl pod velením 2 lehké křižníky, mateřskou loď hydroplánu a 4 dělové čluny. Těmto vyloděvacím skupinám poskytoval ochranu mohutný svaz kontradmirála Aritma Kotoa, složený z lehké letadlové lodi Shōho, 4 těžkých křižníků a 1 torpédoborce. Zpozdáli to měl vše kontrolovat a poskytovat podporu svaz letadlových lodí pod velením viceadmirála Takea Tagakiho, který byl složen z letadlových lodí Shōkaku a Zuikaku a dále 2 těžkých křižníků a 6 torpédoborců. Spojenci disponovali celkem 4 operačními svazy, nazvanými TF. TF-17, což byl název jednoho z těchto svazů, tak tomu velel kontradmirál Frank Fletcher a byl složen z letadlové lodi Yorktown, 2 těžkých křižníků a 5 torpedoborců. Svazu TF-11 velel kontradmirál Aubrey V. Fitch a byl složen z letadlové lodi Lexington, 3 těžkých křižníků a 4 torpedoborců. Svazu TF-44 velel kontradmirál G.C. Grace a ten byl složen z 3 těžkých křižníků a 2 torpedoborců. Pro všechny tyto svazy byla určena zásobovací skupina z 2 torpedoborců a 2 tankerů. Takto byly rozdány karty. 7. května 1942. Od časných ranních hodin vzlétaly z letadlových lodí obou stran průzkumné letouny. Letadlo z Yorktownu ohlásilo, že nalezlo hlavní japonský svaz. Byl to omyl. Přitom šlo o ochranný svaz kontradmirála Gotoa.
Z amerických letadlových lodí vzlety bombardéry a v 11 hodin se objevili nad letadlovou lodí Shaw Hall. I když ta se tvrdě bránila, v 11 hodin 40 minut podlehla zásavu bomb a potopila se. Zemřelo na ní 550 námořníků. Mezitím Japonci napadli omylem méně důležitý svaz, kde byl torpédoborec, ale i tanker, tedy americký. Japonská letadla torpédoborec potopila a tanker vážně poškodila. V tento den ani jedna strana neobjevila nepřátelský hlavní svaz a přitom byly Takagiho a Fletcherovy lodě od sebe vzdáleny pouze 95 kilometrů. První den bitvy v Korálovém moři tedy skončil lépe pro Američany. Druhý den měl být horší. 8. května byly hlavní letadlové svazy objeveny současně. Američané i hned vyslali svá letadla, která zamířila k letadlové lodi Shokaku, zatímco ta druhá vlna k Zuikaku. Ta byla ale o něco dále a byla schovaná v mlze, takže jí ta letadla vůbec nenašla. Americký útok tak směřoval pouze na Shokaku, protože letadla z té druhé letadlové útočila na druhou letadlovou loď se vracela. Ve vzduchu se odehrávaly krvavé souboje, ale i loď samotná se mohutně bránila. A zase marně. Byla zasažena třemi pumami a hořela od přídi až k zádi, takže se začala stahovat z boje. Několik minut po úderu na Shokaku vyslala svá letadla i z Zuikaku, kde předtím přistávala letadla ze zasažené Shokaku, aby se natankovala a vyzbrojila. Japonská letadla zasáhla Yorktown, kde bomba explodovala ve skladech munice a vyřadili loď z boje. Jen za malou chvíli byla zasažena i druhá velká letadlová loď Lexington několika pumami a dvěma torpédy a též se ocitla v plamenech. Námořníci s nimi na Lexingtonu strnatně bojovali, ale ve 1:45 na lodi došlo k obrovské explozi a plameny se ještě zvětšily. K večeru kapitán Lexingtonu boj s ohněm vzdal a nařídil opustit loď. A pak, bylo to v době, kdy námořníci loď opouštěli ve 20 hodin, došlo k další ohromné explozi munice a Lexington se potopil. O život přišlo 216 námořníků, a což bylo na to, že jich tam bylo přes 1000 velice málo. Ani jeden z vedoucích admirálů neměl o vývoji bitvy dostatečné informace. A proto oba, jak na japonské, tak na americké straně, po 9. hodině večer z boje současně ustoupili. Bitva letadlových lodí skončila. Američanům se těžce poškozený Yorktown podařilo dopravit do doků a opravit, takže o měsíc později byl k dispozici pro již zmiňovanou bitvu o Midway. Japonci v této bitvě zvítězili. Ale vzhledem k tomu, že obě jejich letadlové lodě byly poškozeny tak, že strávili mnoho měsíců v opravě, mnohem déle než Yorktown, strategicky byli úspěšnější Američané. Podívejme se ještě jednou na síly, které se bitvy přímo účastnili. Na japonské straně se jednalo o dvě letadlové lodě, jednu lehkou letadlovou loď, 6 křižníků, 7 torpédoborců a 125 letadel. Američané nasadili do bitvy dvě těžké letadlové lodě, 8 křižníků, 13 torpédoborců, 2 tankery a 133 letadel. Japonci v této bitvě ztratili jednu lehkou letadlovou loď a 77 letadel. Zároveň v bitvě zahynulo na japonské straně 1057 mužů. Američané ztratili jednu letadlovou loď, těžkou letadlovou loď, jedna byla velmi těžce poškozena. Dále pak jeden torpedoborec, jeden tanker, 66 letadel, ale jenom 543 mužů, tedy také málo. Po pádu Guadalcanalu a ztrátě pozic na Papui museli Japonci vytvořit obranou linii. Tu tvořila Rabaul na Nové Británii, Munda na Nové Georgii a Lae na Nové Guineji. K posílení ostrova Lae jak posádkou, tak vojenským materiálem a zásobami vyplul před půlnoci 28. února z Rabaulu konvoj pod velením kontradmirála Masatomi Kimury. Tvořilo jej 8 torpédoborců a 8 transportních lodí plných zásob a vojáků. Z Rabaulu jej mělo chránit 200 připravených letadel.
Američany byl konvoj zpozorován 1. března po 16. hodině průzkumným bombardérem B-24 a 2. března na něj zaútočila skupina těžkých bombardérů, a to 12 B-17 a 17 B-26. Těm se podařilo potopit transportní loď a další dvě poškodit. Asi 950 vojáků, kteří se zachránili, vyrovili z těch potopených a poškozených lodí, vyrovili torpédoborce Yukikaze a Asaguma a přepravili je správně na ostrov Lahe. Poté se oba torpédoborce připojili zpět ke konvoji. 3. března začal další útok. Toho se tentokrát zúčastnili jak těžké, tak i střední a lehké spojenecké bombardéry. Přes odpor stíhaček Zero byly odpoledne 4 torpédoborce a 7 transportních lodí potopeno. 4 zbylé torpédoborce se pokusili vylovit část rosečníků a podařilo se je přepravit opět do Lahe a chtěli se vrátit zpět do Rabaulu. 2 ze zasažených torpédoborců se ještě drželi na hladině a Japonci se je snažili zachránit, ale kvůli velmi snížené rychlosti se stali snadným leteckým terčem a ráno 4. března americké bombardiéry potopili i je. Poté se do oblasti bitvy přepravili americké torpédové čluny a kulomety střílili do trosečníků a potápěli záchranné čluny. Jasnou americkou nadvládu ve vzduchu pak Japonci řešili tím, že Lahe zásobovali pouze pomocí malých nákladních lodic, kterých ovšem měli velké množství, a v noci, a především nočním zásobováním velkých ponorek. V této bitvě japonský velitel Masatomi Kimura ztratil 4 torpedoborce, 8 transportních lodí a 20 letadel. Japonci měli přes 5000 mrtvých. Americký velitel George C. Kinney ztratil pouze 2 bombardéry a 3 stíhačky s posádkami. Bitva v Bismarckově moři skončila zcela jasným vítězstvím spojeneckých letadel, startujících z pozemních základen, protože se jí nezúčastnila ani jedna americká, ani jiná spojenecká loď, mateřská letadlová. I zde se ukázala síla letectva nad námořními silami. Při postupu spojenců a dobývání jednotlivých ostrovů obsazených Japonci došlo k celé řadě námořních bitev menšího významu. Projdeme si je v krátkosti. Byla to bitva v zálivu Kula, ta se konala 6. července 1943 a skončila nerozhodně. Kontradmirál Teru Akiyama měl 10 torpédoborců a proti němu stál admirál Walden L. Ensworth se 3 křižníky a 4 torpédoborci. Japonci v bitvě ztratili 2 torpédoborce a zahynulo 324 námořníků, včetně kontradmirála Akiyamy, jehož vlajková loď byla potopena. Američané ztratili 1 křižník a 168 námořníků. Další námořní bitva se strhla v noci z 12. na 13. července 1943 u pobřeží ostrova Kolombangara. Admirál Shunji Izaki disponoval jedním lehkým křižníkem a 5 torpédoborci. Proti němu se vydal kontradmirál Walden L. Ensworth a australští spojenci. Disponovali 3 lehkými křižníky a 10 torpédoborci. Bitvu zcela jasně vyhráli Japonci, když potopili 1 torpédoborec a 3 křižníky velmi těžce poškodili. Američané potopili jen 1 lehký křižník, ale ztráty Japonců přitom byly větší. S křižníkem se totiž potopil i kontradmirál Izaki a dalších 482 námořníků, zatímco spojenci většinu trosečníků zachránili, takže měli jen 89 padlých. Američané tuto porážku Japoncům oplatili hned v noci ze 6. na 7. srpna v bitvě v zálivu Vela. Tam se střetly 4 japonské torpedoborce velitele Kaju Sengiuri s americkým velitelem Frederickem Moosburgerem, který disponoval 6 torpédoborci. Japoncům potopil 3 torpédoborce, na nich zahynulo 1200 námořníků, zatímco Američané neměli vůbec žádné ztráty. Takovéto vítězství bylo velmi neobvyklé a jasně ukázalo naprostou neschopnost japonského velitele. O další bitvě, spíše však nebitvě u Horaniu, nemá ani smyslu hovořit. Japonské 4 torpedoborce chránící 22 malých přepravných lodí zahnali stejný počet amerických torpedoborců na panický útěk, takže nebyly naprosto žádné ztráty a padlo jen několik salv a bylo vypuštěno bez úspěchu několik torpéd. Není vůbec
známo, proč byl velitel amerického loďstva v této bitvě tak zbabělý. Další vítězství slavili Japonci v bitvě u Vella, kdy 9 japonských torpédoborců chránících 24 bárek a pomocných přístavních přepravních lodic narazilo na 6 amerických torpédoborců. Japonci v bitvě ztratili jeden torpédoborec a 138 námořníků. Američané taky jeden torpédoborec, ale další dva byli velmi těžce poškozeny, takže opět z bitvy utekli, ale měli jenom 64 mrtvých. A opět to Američané vrátili v bitvě v zátoce císařovny Augusty. Tam se Japonci střetli se dvěma těžkými křižníky, dvěma lehkými křižníky a 6 torpedoborci na své straně s americkými 4 lehkými křižníky a 8 torpedoborci. Výsledkem bitvy bylo potopení jednoho lehkého japonského křižníku a jednoho torpedoborce a další 2 torpedoborce byly těžce poškozeny. Počet obětí u Japonců se různí. Zatímco japonské historické anály hovoří o 198 mrtvých, americké naopak tvrdí, že v této bitvě zahynulo 658 japonských námořníků. Američané z této bitvy vyvázli lacino, jen s jedním poškozeným torpedoborcem a 19 mrtvými. Po dalších malých bitvách nemá smyslu hovořit, bylo jich nepočítaně, neboť se do bitev počítají i střetnutí dělových člunů nebo lodí bez jakýkoliv ztrát, kde šlo spíše o demonstraci síly, nežli o skutečný boj. Jen zmíním, že v tomto roce, tedy v roce 1943, americké ponorky zcela ovládly většinu Pacifiku a doslova masakrovaly japonské obchodní loďstvo. Co je však u demokratů těžko pochopitelné, že posádky amerických ponorek se naprosto stejně chovaly jako ponorky německé, které po známém rozkazu Denice dělali totéž. A zatímco za tento rozkaz byl Denic souzen v Norimberku, a to především americkými soudci, a dostal 10letý trest, Američany za stejná zvěrstva vůči trosečníkům, které stříleli z kulometů a z děl ponorek na záchranné čluny, prámy, ale i mezi plovoucí v záchranných vestách námořníky, tak Američany za to nikdo nesoudil. Mimo této řady menších bitev se konaly i bitvy veliké s nasazením ohromné bojové síly. A o jedné z těchto bitev, velkých bitev, byla to bitva ve Filipínském moři, nyní budu povídat podrobněji. Jednalo se o poslední bitvu, ve které bylo japonské císařské námořnictvo schopné nasadit masově své letadlové lodě. Bitva se konala 19. a 20. července 1944. Konala se v počátku americké invaze na Mariany. A ještě jedna poznámka k této bitvě. Američané, především piloti letadel z letadlových lodí, tuto bitvu nazvali Velké střílení krocanů na Marianách. Bylo to proto, že v tu dobu již zastaralé japonské letectvo a velmi malým počtem letadel nebylo schopné konkurovat modernějším, výkonnějším, lepším letadlům americkým a hlavně jejich až trojnásobnému počtu. Když japonské velení zjistilo, že se chystá velká americká invaze na Mariánské ostrovy, chtělo opět v Tichomoří převzít iniciativu a rozhodlo se, že ve velké bitvě zničí nebo přinejmenším oslabí americké tichomořské loďstvo. Velitel prvního japonského mobilního loďstva, viceadmirál Jisaburo Ozawa, měl k dispozici tyto svazy. Byl to předsunutý svaz pod velením viceadmirála Takea Kurita, čítající 3 letadlové lodi Chitose, Chiyoda a Zuiho. Dále pak 2 největší bitevní lodě světa, Yamato a Musashi. Potom bitevní lodě Haruna a Kongo. Dále měl 8 těžkých křižníků, 1 lehký, 8 torpedoborců. Velmi silný svaz. Sám velicí důstojník, který viceadmirál Ozawa, vedl svazu A, který měl letadlové lodě Taiho, Shokaku a Zuikaku, 2 těžké křižníky, 1 lehký křižník a 7 torpedoborců. Svazu B velel viceadmirál Takatsugu Jojima a měl letadlové lodě Junio, Hiyo a Ruyo a dále pak bitevní loď Nagato, hybridní těžký křižník Mogami, 16 torpedoborců a 6 tankerů. Byla to tudíž ohromná síla. Americký vrchní velitel námořnictva admirál Raymond A. Spruance
se rozhodl zůstat u vylučujících se jednotek a pověřil velením viceadmirála Marka Mitchera. Ten měl k dispozici mnoho velmi silných svazů. Svazu TG-58-1 vedl kontradmirál Joseph J. Clark a měl letadlové lodě Hornet, Yorktown, ten již byl opravený, a dále pak letadlové lodi Brule, Wood, Batán a ve svazu operovalo i 5 křižníků a 12 torpedoborců. Svaz TG-58-2 velitele kontradmirála Alfreda Montgomeryho měl letadlové lodě Bunker Hill, Wasp, Monterey a Cabot. Dále pak 3 těžké křižníky a 12 torpedoborců. Svaz TG-58-3 velitele kontradmirála Johna Reevese měl k použití letadlové lodi Enterprise, Lexington, San Jacinto a Princeton. Dále pak 5 těžkých křižníků a 13 torpedoborců. Svaz TG-58-4 velitel kontradmirál William K. Harrell měl letadlové lodě Essex, Langley a Coupens. Dále 4 těžké křižníky a 14 torpedoborců. A konečně svaz TG-58-7 velitel viceadmirál Willis Lee měl bitevní lodi Washington, North Carolina, Iowa, New Jersey, Indiana, South Dakota a Alabama a dále pak 4 lehké křižníky a 14 torpedoborců. V oblasti dále působil svaz ponorek TF-17, kterému velel viceadmirál Charles Lockwood a ten velel 18 ponorkám a další svaz patřící sedmému loďstvu velitele kontradmirála Christieho, tak ten měl 9 ponorek. A právě ponorky, jak se ukázalo, spolu s mnohem lepšími letadly bitvu nakonec rozhodly. Japonský útok nastal 19. června ráno, kdy průzkumný letoun z Guamu našel americké letadlové lodi a všech 30 letounů, které na ostrově byly, vystartovali proti ním. Nedosáhli však žádného úspěchu. Naopak, většina z nich byla americkými letadly sestřelena, ještě než dospěli k letadovým lodím. Spruance očekával další útok a proto poslal do vzduchu většinu svých stíhaček. Najednou jich bylo ve vzduchu dokonce 450. Další útok téhož dne nastal v 8:30. Z japonských letadlových lodí vystartovala první vlna 16 stíhaček Zeke, 45 stíhacích bombardérů Zeke, 8 torpedovacích bombardérů Jill. Druhá vlna vystartovala v 8:56 a tvořili 48 stíhaček Zero, 53 střemhlavých bombardérů Judy a 27 torpédových bombardérů Jill. V 10 hodin odstartovala třetí vlna. Tu tvořilo 15 stíhaček Zero, 25 stíhacích bombardérů Zeke a 7 torpédových Jill. Čtvrtá vlna vystartovala v 11 hodin a tvořilo ji 30 stíhaček Zero, 15 stíhacích bombardérů Zeke, 9 střemhlavých bombardérů Judy, 27 střemhlavých bombardérů Val a 6 torpédových letounů Jill. A vypukla obrovská letecká bitva s výsledkem, který vedl Kone přes dívce o velkém střílení krocanů. I přes nesmírnou odvahu a snahu japonští piloti neměli pražádnou šanci uspět proti mnohem lepším letadlům Američanům, a to ve všech směrech. Při náletech neutrpěli americké lodě žádnou větší škodu. Ty z japonských letadel, která se nad lodě dostala a nebyla sestřena stíhačkami, sestřelila americká protiletadlová obrana přímo na lodích. Zatímco se Japoncům podařilo sestřelit 30 amerických letadel, Japonci přišli o 293 letadel. Tuto ztrátu, především dobře vycvičených pilotů, se jim už nikdy do konce války nepodařilo nahradit. A nyní se podívejme na ono zmiňované řádění amerických ponorek. V oblasti se jich pohybovalo, jak víme, po vícero. Američané rozmístili 5 ponorek do míst, kudy předpokládali nutný průjezd Japonského svazu a jejich analytice se nemýlili. Dnes 19. června v 8:16 hodin spozorovala ponorka Albacore japonské lodě. O 4 minuty poté vypálila 6 torpéd na nejbližší letadlovou loď. Poté se okamžitě ponořila,
protože na ní Japonci zaútočili. Letadlová loď Taiho byla zasažena dvěma torpédy a po sérii výbuchů se potopila ve 12 hodin 30 minut. Poté vypustila ponorka Gavala 9 torpéd, z nichž dvě zasáhla letadlovou loď Shokaku a ta v 15 hodin 1 minutu zmizela pod hladinou. Ale admirál Ozawa stačil přesednout, že to byla jeho letadlová loď, vlajková loď, stačil přesednout na křižník Haguro. A teprve poté přišel hlavní americký úder. 20. června v 15.40 nalezl americký průzkumný letoun japonské letadlové lodě a v 16.10 vystartovala první vlna letadel. Bylo to 85 stíhaček, 77 střemlavých a 54 torpedových bombardérů. Tato letadla potopila letadlovou loď Hiryu a dále dva tankery, poškodila letadlovou loď Zuikaku a Chiyodu, stejně jako bitevní loď Haruna a křižník Maya. Při vzletu japonských stíhaček, bránících své lodi, došlo k leteckému boji, při kterém Američané sestřelili 40 japonských stíhaček, přičemž ztratili těch svých jenom 20. Tyto nálety však neskončily zas tak úspěšně. Mnoho americkým letadlům došlo na zpáteční cestě palivo a 17 Hellcatů, 35 Helldriverů a 20 Avengerů havarovalo nebo přistálo na moři a všechny byly ztraceny. A to spolu se sestřelenými letadly činilo ztrátu plných 100 letadel. V této bitvě ztratili Japonci 3 letadlové lodi, 2 tankery a více než 600 letadel. Američané měli pouze jednu bitevní loď ještě poškozenou a celkem přišli o 200 letadel. Bitva ve Filipínském moři tak skončila jednoznačným americkým vítězstvím. Ve svém mapování průběhu druhé světové války se nyní dostávám k největší námořní bitvě v historii lidstva, k bitvě u Laet. Ta se skládala z několika bitev. Byla to bitva v Sibujanském moři, bitva v průlivu Surigao, bitva u mysu Engaño a bitva u ostrova Samar. Všechny tyto bitvy byly součástí gigantické námořní bitvy. A tak se na tuto bitvu podívám podrobně. Ještě předtím však musím poznamenat, že právě v této soustavě bitev poprvé došlo k nasazení sebevražených pilotů kamikadze. K prvnímu takovému útoku došlo již 21. října 1944 proti těžkému křižníku Austrálie, který se neubránil. Zatím tuto taktiku nikdo totiž neznal. Nejdříve se podíváme na složení jednotek válčících stran. Američané do této série bitev nasadili hned několik flotil. Třetí flota působila pod vedením admirála Williama Halseyho a byla tvořena operačním svazem rychlých letadlových lodí, známe jej již pod označením TF-38, které vedl viceadmirál Mitchell. Ale ta se dále dělila. Operační skupina TG-38-1, té vedl viceadmirál John McCain, byla složena z letadlových lodí Hancock, Monterey, Cowpens, těžkých křižníků Chester, Pensacola, Salt Lake City, Boston a lehkých křižníků San Diego, Oakland a 14. torpedoborců. Operační skupině TG-38-2 vedl kontradmirál Gerald F. Bogen a byla složena z letadlových lodí Intrepide, Bunker Hill, Cabot, Independence a dále pak z bitevních lodí Iowa, New Jersey a lehkých křižníků Vincennes, Billox, Miami a 16 torpedoborců. Operační skupině TG-38 vedl kontradmirál Frederick Sherman. Byla složena z letadlové lodi Essex, Lexington, Langley, Princeton a bitevních lodí Massachusetts, South Dakota, lehkých křižníků Santa Fe, Birmingham, Mobile a Reno a dále pak z 13 torpedoborců. Operační skupině TG-38-4 velel kontradmirál Ralph Davison. Byla složena z letadlových lodí Franklin, Enterprise, San Jacinto, Billowood, bitevních lodí Alabama, Washington a těžkých křižníků Wichita, New Orleans a 15 torpedoborců. V oblasti působila i 7. flota. Velitelem této floty byl viceadmirál Kincaid. I tato flota byla složena ze 4 skupin. Byly to podpůrné síly, levé křídlo, pravé křídlo a svaz eskortních letadlových lodí. Podpůrným silám byl kontradmirál
George Weiler a tato síla byla složena z bitevních lodí West Virginia, Maryland, Mississippi, Tennessee, California, Pennsylvania a 6 torpedoborců. Levému křídlu byl kontradmirál Jesse Oldendorf a bylo složeno z těžkých křižníků Louisville, Portland, Minneapolis a lehkých křižníků Denver, Columbia a 10 torpedoborců. Pravému křídlu velel kontradmirál Russell Berkey a bylo složeno z těžkého křižníku Shropshire, lehkých křižníků Phoenix, Boaz a 11 torpedoborců. Svazu eskortních letadových lodí velel kontradmirál Spragu. Byl složen z 16 eskortních letadlových lodí, 10 torpedoborců a 8 eskortních torpedoborců. Název eskortní znamená, že tyto lodě kromě bojové činnosti byly určeny především k převážení vojáků k pozemním bojům na Tichomořských ostrovech. Nyní se podíváme na japonské svazy. Severní svaz pod vedením viceadmirála Jisaburo Ozawy byl složen z letadlových lodí Chitose, Chiyoda, Zuiho a Zuikaku, které nesly celkem 108 letadel. Dále pak z hybridních bitevních lodí Hyuga a Ise, lehkých křižníků Oyodo, Tama, Isuzu a 5 torpedoborců a ještě z dalších 4 eskortních torpedoborců. Střední svaz, velel mu viceadmirál Takeo Kurita, byl složen z bitevních lodí Yamato, Musashi, Nagato, Kongo a Haruna a dále pak z těžkých křižníků Atago, Maya, Takao, Chokai, Miyoko, Haguro, Kumano, Suzuya, Tone či Kuma. Potom tam byly 2 lehké křižníky a 14 torpedoborců. Jižní svaz se skládal dokonce ze 2 skupin. Jedné skupině velel viceadmirál Shoji Nishimura a byla složena z bitevních lodí Yamashiro, Fuzo, hybridního těžkého křižníku Mogami, který nesl na palubě i letadla, a potom zde byly i 4 torpedoborce. Druhé skupině velel viceadmirál Kiyohide Shima a skupina byla složena z těžkých křižníků Nashi, Achigara, lehkého křižníku Abukuma a 4 torpedoborců. Tento výčet sil před největší námořní bitvou jasně ukazoval, že Japonci již z předešlých bitev pozbyli většinu svých letadlových lodí, které se v průběhu druhé světové války ukázaly být nejvíce rozhodující silou. Zcela jasně se ukázalo, že sebevětší, seberychlejší a sebelépe vyzbrojená a ovládaná bitevní loď se nedokáže obejít bez leteckého krytí a pokud jej nemá, nemá šanci se proti útočícím letadlům bránit. A právě z tohoto výčtu sil bylo již předem jasné, kdože tuto sérii bitev vyhraje. Američané disponovali tak ohromnou převahou letadlových lodí, navíc vyzbrojených mnohem lepšími, výkonnějšími, ale i obratnějšími letadly, i s lepší výzbrojí, že i těch pár letadel na zbylých letadlových lodích Japonců nemělo šanci své lodě uchránit. Lze říci, že o vítězi bylo již předem rozhodnuto. A na závěr této části bych se rád věnoval největším bitevním lodím druhé světové války. Byly to japonské Yamato a Musashi. Yamato měla výtlak 72 800 tun, vemu to velice zkráceně. Dosah měla 11 500 námořních sil, posádku tvořilo 2750 mužů. Navisbury byla vůbec největší děla druhé světové války a toráže 460 mm a loď jich měla celkem 9. Potom pak 12 děl 127 mm, 24 děl 25 mm a 4 děla 13,2 mm. Yamato nesla i 7 letadel vypouštěných ze 2 katapultů. Byly to hydroplány. Ty potom přistály vedle lodi a jeřábem byly zvednuté zase zpátky na palubu. O tom, jak vypadala sesterská bitevní loď Musashi, ale i o průběhu série bitev Ulayet, si zase povíme až příští týden. Takže jenom pro takovou ještě úplně naposledy. Ta loď Yamato, která měla výtlak 72 800 tun, byla dlouhá 263 metrů, šířka 38,9 metrů, tak byla poháněna 4 třídistými lodními vrtulemi. O průměru, každá ta vrtule měla průměr 6 metrů. A tady vidíme, jaké to byly ohromné lodě.